Dobrý den, dámy a pánové, dneska vás vítám u dalšího videa. Dneska vám ukážu ještě nedokončený bazén u mojí babičky. Tak, tady vidíte bazén, tady je tepelný čerpadlo, které ještě není zaplé. A pod tím jsou všelijaké trubky a filtry. Takhle vypadá, teďka jsou filtry zaplý. Má. Podíváme se na teploměr. Má 18,5 stupně. Říkal jsem vám, že ještě nejsou zaplý tepelný čerpadla. Takže prostě nemá ještě zaplo. Takhle jsou schody pěkný. A pak ještě... A tohle je vysavač, který stál 23 000 korun. Jmenuje se Aquabot UR300, neboli Albert II. Jak to vypadá.